večer. Dobrý večer. Vám všem zde. I vám zde. Všem doma u televizoru. My vás vítáme u speciálního vydání, u silvestrovského vydání Kufru. Víte, my jsme, o nás žádal Pavel, že nemůže, poněvadž něco má teďka, tak abychom začali jaksi bez něj. Říkal, no, je to trapný, hoši, my jsme nechtěli. To. My jsme nechtěli, ne? Loni ale... jsme, no, ale už jsme nechtěli, ale prostě museli jsme to vzít, aby jsme nemuseli začínat později. Aspoň než na ten začátek. Tak. No. Ale my jsme si řekli, že bychom mohli jemu... I vám. I vám udělat takové překvapení a pozvali jsme... Pozvali jsme Zednička taky. Taky Zednička. Já to prozradím. Trošičku jiného, řekni to. Trochu jiného. Lucie Zedničková přivádí svého strýce inženýra Ladislava Zednička. Tohle, to není pan, to je Lucie. To je Lucie Zedničková se svým... Dobrý večer. To je Lucie Zedničková se svým strýcem, panem inženýrem Ladislavem Zedničkem. Pan inženýr je... Opravdu, inženýr Ladislav Zedniček je zástupcem ředitele, opravdu mě, pan inženýr, kdybych to neříkal dobře, zástupcem ředitele lesního závodu Kašava na Moravě. To neznám. Tak já, když jsme přišli na ten nápad, já nevěděl, že přijdou se psem, rozumíš? Když jsme poprvé přišli na ten nápad pozvat bratra Pavlova, tak nám to chvíli trvalo, než jsme se odhodlali a jak to uděláme a co s tím uděláme a tak dále. Nakonec jsme to teda realizovali. Když jsme ho viděli, tak když jsme ho viděli, tak jsme říkali, že ta podoba je opravdu jako slušná. Ale poprosím vás o jednu věc. Ta podoba by ještě nebyla to, ale poslechněte si hlas, zavřete si oči, jo, udělejte záběry, zavřete oči a poslouchejte hlas. Můžete, pane inženýre, něco říct jenom krátce? Dobrý večer. No tak je to pomalejší, ale kdyby to bylo rychlejší. Než a když zavřete oči skoro jako no, tak... Ještě byste mohl něco říct, aby to posoudili. No, dobrý večer. Pane inženýre, tak vzal byste to za Pavla? Ne. Ale vy jste dělal v mládí cosi takového, někde jste recitoval, nebo? No, ochotnicky. No tak dobře. No, my jsme vám slíbili, že vás nebudeme trápit. Nebudeme trápit, já myslím, že to stačilo. Děkujeme moc krát. Budete tak hodná, postavíte se o strýce. Lucie, do provodě, odvedla ho na místo, víte. Nejsme, aby trefil. Já jsem nevěděl, že přijete se psem. Nejsme v lese, no. Tak. Tak tam se posaďte, tam. Děkuju. Doufám, že Pavel přijde co nevidět. Já bych toho využil té chvíle k tomu, abych vám zaprvé ještě jednou poděkoval, že jste všichni přišli, udělali jste nám strašnou radost a teď bych chtěl představit jednu postavu, kterou máme novou úplně v kufru. My totiž zavádíme monarchii, protože po svém loňském výkonu se stala královnou kufru Naďa Konvalinková. Abych teď poprosil o ukázku, aby jsme viděli, za co získala Naďa Konvalinková ten královský titul. To bude nejlepší. Takže, ano, Naděnko, nejlepší. Jenom tady. Pro tebe. Co? No. Je potentní hodně. Je potentní. Má potomku hodně. Pohlaví určíš. No. Pohlaví je to... Je to pohlaví od... Pohlaví... No, tak je to... A ten manžel je hrozná taková utrápenina. Je vlastně... Na někdo, i když nás mi hodně stejně se vyhrála. Já myslím, že Maďo, tady je trůn takový. No, krásnej, já si tady... snad se do něj vejdu. Ano, ano. A já tady zaujmu takhle ležerní pouzu takovou. No, já jsem se chtěl zeptat, jaký to mělo ohlas. Měla jsi nějaký? Tak hlavně děti ve škole, Karolíniny spolužáci, hned Karolíně prozradili, co jsem řekla. Já jsem se snažila jí to utajit, ale mám takovou historku. Stalo se mi, že jsem přijela do Dobříše na náměstí
nebylo kde zaparkovat a tak jsem vyjela do zakázaného vjezdu na zákaz zastavení, takový ty dvě čárky překřížený, ještě k tomu na chodník a aby mi to neotáhli, tak jsem auto rozblikala a šla jsem si koupit kopáček. A vyjdu z obchodu, před mým vozem stály takový dva statní dva policajti a říkali, paní Konvalinková, co nám to děláte? Zakázaný vjezd, zakázaný zastavení na chodníku a ještě na nás blikáte? Já jsem říkala, páni policajti, prosím vás, promiňte mi to, já říkala, ne, paní Konvalinková, to bude velká pokuta. Já říkám, prosím vás, já mám tak na benzín a na nákup sobotní. Říkají, tak víte co, paní Konvalinková? My vám to všecko odpustíme, ale musíte nám říct, co jste řekla loni na Silvestra v kufru. Já jsem říkala, páni policajti, já jsem jenom pípla a někdo to příšerně nafouk. Nám se stává někdy, že nám vyčítají lidé, jak já dostávám ty dopisy, takže nám vyčítají jistý erotický nádech. Ale nám se stane to někdy nechtě, my ani nechceme a vzniknou takové scény, které dávají jaksi podnět takovýmhle úvahám. Můžeme se přesvědčit, že se to stane i během roku a netýká se to jenom Silvestra. Sama si to děláte? No, sama, no někdy přijde někdo na návštěvu. K čemu je to? No, máte konkrétní problém? No, intimně, opravdu je to... Je intimně, počkej, čekaj. Jenom samý dobrý věci to dělá, jo? Výborně, tak už to necháme, Marie, to je slečna. Marie, já se pak potom zeptám na to, jo? No a kde to jako doma? V paneláku. V paneláku? A jak to tam provádíte? Všechno se to dá. Dá se, jo? Řekněte, jak to provádíte. Co? No, mám na to vyhražené extra místo. Uděláte nábytek v pokojíčku, jo? A udělám na to místo, no, tam mám ohrádku speciální na to. Pane, tak to je krásný. Takže paní dama, dobrý večer. Obě dámy mluvili úplně o něčím jiným. Jedna o zdravé výživě a ta druhá o pěstování psů v paneláku. No a jelikož já už bych to rád nechal a předal bych své místo nikoli vám, pane inženýre, ale našemu jedinému, jedinečnému a neopakovatelnému Pavlovi Zedničkovi. Nazdar, čau, Laďo. Zdravíčko, dobrý večer, dobrý večer. Ahoj, Aleši. Já vás tady všechny skutečně vítám. Hezký dobrý večer, je tady Silvestr, já doufám, že tady bude sranda. Je tady naše královna, ahoj. Čau. No nejenom, že my máme královnu, my máme taky totiž pomník. Máme pomníky v kufru, pojď. Raděnko, kdyby se tak hodná, mohli jsme to tady odhalit. Jo? Ještě tě můžem, ano! Roman z kamene! No, pěkně zoukloň, hezky, tak, ještě jednou. Zapni se hezky, zapni, no. Tak, to byl hezký začátek, co tak? A víte co, pojďte, jdeme soutěžit. Holky, pojďte, jedeme. Glenka Štajmaslová. Ahoj. Jdeme tam další. Jedeme dál, pojď. Hrvá Dvorská. Ahoj. Jitka Zelenková. No a je tam poslední, Jana Paulová. Pojď, ještě předposlední tady. No a Iva Šamořilová. Ahoj, dobrý večer. Joj, tak. Ivo, prosím tě, nemáš toho počasí už trošku nějak moc? Ale ne, naštěstí, díky bohu ne, ale už u mě vzniká profesionální deformace. Už po roce. Jo, představ si, že jsem šla tuhle z práce, takhle jako ráno, že jo, dost nezvykle, a potká mě kamarádka, která mě už šíleně dlouho neviděla. A teď říká, no nazdar Ivo, tak co, jak je, jako jdu. A říkám, no prosím, tak bude dneska polojasno, oblačno, ale víc se oblíkni, prosím tebe. Takže jako opravdu profesionální deformace, že povídám o počasí na každém rohu. No. Skvělý. Iva Šamořilová. Ledičko. Já tady jenom obdivuju to publikum, jak se mu to směje, jak se mu to tleská, že mu nikdo nezavolal, že má vyprávět veselou historku. Zatáčení, viď? Slavnostně oblíct, jo. Mně napadly ty nejsmutnější věci v životě a samozřejmě jsem doma nenašla vůbec nic vhodného ve skříni a ráno, když jsem se zbudila, podívala jsem se do zrcadla, tak jsem si vzpomněla ten starý židovský for. Jak ty znáš to, jak ta Sára ráno se zbudí a teď jako rozcuchaná, kruhy pod očima, vyleze z té postele, kouká do zrcadla a říká, kon, to ti teda přeju. Jana Paulová. Vítulko, co novýho v muzice?
Já jsem byla loni pozvaná do Ameriky naším rodinným přítelem a já jsem ho teda moc neznala. To bylo přes maminku a tak dále, to nebudu tady moc... No jo, dobře. Ale zkrátka, já jsem se šíleně těšila a hlavně jsem se těšila na muziku. A že jak tam přijedu, tak okamžitě samozřejmě potkám Barbaru Streisand nebo Ray Charles a tak dál. Přijela jsem, nasedla jsem do krásného Lincolna. A teď jsem si samozřejmě okamžitě začala ladit stanice a ten dotyčný můj hostitel začal být takový jako nervózní. Jsem říkala, asi se mu nelíbí ta hudba, tak jsem přeladila na jinou stanici. Ten začal poposedávat, tak jsem nejdřív to byla krásná, taková ta Barbara Streisand, tak pak to byl rap, dokonce soul, až skončila jsem u country a pak on říká, prosím mě, nemohla bys to zavřít, já jsem říkala, prosím tě, a jaká se ti líbí hudba? A přesně, když jsme jeli přes ten most a svítil ten Manhattan, tak on říká, víš, já mám nejradši pochody. Jitka Zelenková. Milenko. Musím něco vypravovat. Musíš. O toho jsme tady dneska, je Silvestr. Ať se směje, Matěj. Tak já nevypravuju o sobě ráda a ani to neumím, ale řeknu takovou breptající historku o mé kolegyni, která žije v Americe, takže ona mě nemůže zbít. Má ráda pochody. Má ráda jogu. Jmenuje se Konzulé Morávková, já ji mám velmi ráda, protože jsem zajíždí a učí mě jogu někdy. Ale ona měla krásný brept v divadle před asi 40 lety, tak jsme hráli takovou hru z noblesního prostředí staré Anglie a byli jsme opravdová noblesa, měli jsme dům, to ona byla moje sestra a hned v první scéně jsme vítali zase noblesní hosty, kteří přišli k nám na návštěvu do toho domu a tak jsme jako mluvili hello, že jo, hello friend. A jo, jsme říkali, no a ona najednou slyšíme, jak říká, jak se vám vejde, Gladys? Co odpověděla? To mě byl památný tým, že tam hrál taky Alfred Strejček. Ahoj, Freddy, tady sedí. A on třikrát nepřišel na to představení vůbec. Jako. Tak my jsme to nehráli a on potom přišel a byl takový jako smutný. No a od té doby se to jmenovalo... Já jsem zapomněla, jak se to jmenovalo, ta hra, že? No. Nevadí, pojď ještě to. To se jmenovalo Záleží na okolnostech a od té doby, co Fred tam nepřišel, třikrát se to jmenovalo Záleží na Fredovi. Milena Dvorská. Druhá Milenka. No já musím navázat na Janu, že krása je pojem velmi relativní. Já jsem dostala nedávno kapky v divadle, my hrajeme Čerta a Káču. Já tam hraju Káču, jsem neuvěřitelně zlíčená, vlasy přilípnutý hlavě, zmalovaná tak, že dítě, které se bavilo v klidu s čertama, když uvidělo mě, dostalo hysterický záchvat a museli ho odvést. A byla tam kamarádka s malou holčičkou a volali mě do šatny, že se holčičce šíleně líbila Káča, že mě chce vidět živou. No tak já jsem se umila, vyfoukala jsem si hlavu, nalíčila jsem, už to trvalo, to samozřejmě už nějakou chvilku, vy to už není zadarmo, tak jsem přišla sem a tam stála ta holčička, podívala se na mě, jaké se jí roztřásla bradička, říkala, ale teď už vůbec nejsi hezká. A Milenka už tady má slova. Tak, to máme. Tak vy holky, chvějte si nějaký poradce. V jedenáctka. Nazdar! Nemusím představovat. Představ si, jak se jmenuješ. Šťastný Jan. Jsi taky šťastný? Jsem, vyhrávám na to, ne? Tak co, taky, povíde nějakou stranu, Silvestr, nějakou historku z natáčení veselou. Když tě vidím, Pavle. Jestli pak si vzpomínáš, natáčeli jsme spolu takový seriál, určitě nikdo neví, jaký já jsem natáčel seriál, dobrý večer. A byla tam taková scéna, kdy tě mají střelit do hlavy a máš to mít za sebou. Jestli si vzpomínáš, měl jsi na hlavě kouženou kuklu, perfektní nápad, kukla se protrhne, krev vystříkne, rozteče se po obličeji. Geniální nápad, dělá se to tak, že se udělá postřel, naplní se... Prezervativ, řekni to, nebo je toho, ano. Krví, umělou, ano, no. Pak se to odpálí, krev vyteče. Všecko se připravilo, kamera, jedem, rána jako zděla, prezervativ udělal plov, vypad. To je neprůstřelný. Neprůstřelý materiál. Zase rána jako zděla, plov opět znovu.
Dáme silnější nálož, dali silnější nálož na hlavu. Dvě dali hned, no. Já potom neslyšel. Rána jako zděla, prezervativ se odpoutal od tvojí hlavy, vyletěl dopředu, mě se rozplác po obličeji a pak, že nepraskaj, viď? On má šťastný, kivě. Tak. Janilo. Tři. Tak Janička chce poradce číslo 3. No a on je to, no jo, mladej. Martin Zounár, ahoj. Humornou historku nám řekni nějakou. Já si vzpomínám, když jsme v divadle pod Palmovkou jsme hráli Fanfána Tulipána, tak hrál tam ještě Stanislav Lehký, mého věrného sluhu Gastona. Já jsem si všiml, když Standa přišel do divadla, že měl strašně silný dioptrie, já nechci ho nějak mu přidávat, ale tak kolem devítek, jo. Bylo to moc. A hrajeme, všechny představení proběhly v pořádku, jedno představení, já vybíhám takhle z horizontu a volám: Gastone, Gastone, vidíš tu princeznu, vidíš ten zámek, Gastone, Gastone. A vidím, jak Standa takhle přijde, zase odejde a zmizí v portále. Tak jsem takový, Gastone, tak až se uvidíme, tak ty všechno ti to budu vyprávět. A zajdu do portálu, říkám: Standa, ty jsi se zbláznil, člověče, co děláš? Ty jsi mě neviděl, nebo co? Cože? Já, že jsem tě neviděl? To víš, že jsem tě, člověče, viděl. Já samozřejmě jsem tě viděl, ale to víš, trošku se mě rozhodili čočky a měl jsem tě o 7 metrů doprava. No. Martin Zounár. Tak. Jitulka, řekni si číslo? 7. Jitulka chce poradce číslo 7. To pak, no jo, sedmička, Knot, Jirka Knot, ahoj, čau. Ahoj, ahoj. Já tě nechám, povídej si. Mě jsem ode mě chceš slyšet. No, nějakou srandu, no. Jednou svědkem přímo z rodu takové nádherné režisérské historky. Týká se pana režiséra Evžena Sokolovského staršího. Už jsem musí dneska říkat staršího. V této budově jednou připravoval takový povedený televizní kabaret. A už tak třetí hodinu nudil na jedné zkoušce, upřel oko, zabrýle mi takhle, ne na té, ale upřel oko do rohu místnosti a říkal, zavolal si asistenta a povídá: Poslouchejte, co to tam je za ženský vor, co to tam? To jsou baletky Československé televize, to je, a co tady dělají, vyhodně, já tady zkoušel. Ale ne, oni tady mají takové vložky taneční. Vložky, tak to tě předvedou, ne? No tak pustili muziku, holky začaly tancovat. Stop! To je hrozný tohle, já to nemůžu koukat. Kdo to s nima nacvičil, tohle? To dělal choreograf Lubošovu. A Claudio, a kde je? Já ho tady nevidím nikde. Ale on odletěl už do Brna, on to s nimi. On je prděle, já tohle, to musím čumět, ale. Tak dál, větě, dál. Tak, holky zase nastoupily, už úplně zničeny. Stop! Potom, píš telegram. Zasloužili umělec. Luboš Ogoun, Brno! Jdi do prdele! Jirka Knot! Tady, Jirko, píce. Doufám, že se nám to nestane. Tak, Milenko. 4. 4, jo, ty dobrá. Tak poradce číslo 4. Ferda Havlík. Ahoj. Tak Ferdáčku, taky nějakou veselou historku z natáčení nebo od někud? Já veselý neznám. Ne. Ale tohle si mi stává celý život, he. Jo. Jakože... Ferdá Havlík, mileně. Tak, Milenko. Milo, číslo, víš? Číslo, řekni si. 13. 13, to je blbý číslo. No nic, 13, kdo je 13? Míra Moravec. Pojď sem, kam jdeš? Pojď sem. Ahoj, čau. Míra, otoč se ještě jednou, to je krásný cudlík, co? Pověd, neznáš, neděláš si s tebe někdo srandu takhle pořád s tím? Tady měl premiéru, ne? No, tady měl premiéru, v kufru, no. No, co, disco cudlík. Jak tomu říkáš? Disco cudlík. Disco cudlík, jo? Moji kamarádi mi to, který mě znají už leta, tak ty mi to schvalujou, protože já už leta jsem takový jako připlešlej a nosil jsem přehazovačku. No, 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 no. A oni z vlastní zkušenosti vědí, co to udělalo, když jsem šel po ulici a okolo mě jel tyrák. Jsem honil vítr. Když jsme odvysílali kufr, tak je teda pravda jedna věc, že divácká obec, kde to mělo premiéru, se rozdělila, ta divačky hlavně, na dva tábory. Jedny, který zřejmě jsou zatížený na zrůdy.
Mně napsali dopisy, že teď je to ono, Mirko. Jo, jo. Kterým bylo ještě trošku vkusu. Ty jo, no. Ty zůstali tak jako jemně v rozpacích, jo. Jo. Takže já jsem se tím naprosto vážně zamyslel. Já jsem si, když ten diskosulik měl premiéru tady na, v kufru, že jo, jestli by teď při silvestrovském kufru před celým národem, jestli bych si ho neměl od Konvalinkový nechat ustřihnout. Mirďa Moravec! No! Tak to máme začátek a jdeme na tu první soutěž, ne? Co? Dobře, tak výborně. Iva, Honza, jeden teď. Houf ženský, slepic, větší houf. Má to stejný začáteční písmeno. Houf. Houfnice. Ne, skupina třeba slepic nebo kačen nebo... Stádo. Ne, ne ale právě to jsou zase krávy, ale... Já se mluvám všem ženským tak houf, jinak. Pojďte, začátečně. Co? Skupné, tak dál. Pojďte dál, jdeme dál. Lepší. Kráva jde po poli, pase se a nechává to za sebou občas, takhle. Lejna, a je, lejno. A, ano. pracuje s tím chlap, takhle chodí a ulice s tím uklízí, jmenuje se to... Koště. Ne, ale ten chlap se jmenuje, je to od koštěte podobný. Já ne. Jak se řekne jinak koště, jak se řekne ten chlap. Já to nemůžu říct, co dělat. No, skoro. Skoro, ještě jinak trošku. Je to podobný. Od co to začíná? Je to podobný, kratší. Koštětář. Taky dlouhý, kratší. Já nevím. Dál. Dobře. Je to hodnost, má tři pecky. Vojenská hodnost má tři pecky. Ne. Vojín, svobodník, generál. Desátník. A pak... radši dál. No. Udělá se mi na hlavě, když narazím. Boule. No, nevadí, děkujem. To je konec? Je konec, no. Tak. Vidra, napovídej. Tak jdeme. Žibé blbě, tak teď. Střílej. Martina. V pohádce je taková holčička, která s vlkem... Princezna, ne, Karkulka. No. Ano, Karkulka. S vlkem. A ta Karkulka jí sežere, pak Vlk. Takový... No. A ta, jo, alkohol s lidskou tváří. Myslivec. No jo. Máš to pod, teda... Pod prsenka. No. Když nějakou holku na Václaváku dole, ona se prodává a ten chlap vedle ní stojí a je to normálně její... Von pasa. No. A ten pasák je zároveň velký. Prasák. Jo, no. Já na vás zkušenosti. Ale víš, co ti řeknu, někdy se dostaneš prostě zvíře, skočí tam na něj, nastražej prostě myslivci. Je to pástě. No jo. No. Ale víš co, ten myslivec s tou lidskou tváří je někdy úplná, je to... Guma. Ne. Je to, chlasta. Je to pití, ale jednotně chlast. Máte 40 sekund ještě. Ale to je potom je taková... Kocovina a opice. No, ne. Je ti strašně dobře, jsi úplně z toho vyblázněná. Teda... Ježišmar, extáze. Ne. Euforie. Ne. Z chlastu. Dál. Chlast. Orgazm. Strom, náš národní strom. Lípa. No jo, je to tam. 17 ještě. A na pivo se používá? Pípa. No. Prase, ale ošklivý je to... Čuně. No, ty seš. A dnes, když jsi prošla po ulici, teda po chodbě, tak za tebou šla nádherná... Vůně? No jo. Fakt no. Jo. Je to pravda.
No, ještě 3 sekundy. A ty má... ne, počkej, prosím. A už jsi zdračí. Díky. Pojď. Na popravište. Budu popravište. Takže Jirka i tule. Co to bude? Co to teď. Bude? A ve mlejně je pan otec a pod ním hodnostně níž je... Sládek, mládek, stálek... Ano, už je, výborně. No a pod ním ještě hodnostně níže je, má taky banjo band. Mládek. No jistě, ano. A podobnej, ale ten je právě, už to taky říkala, je v pivnici, teda v pivovaře. No, dělá tam to pivo. No, stárek, stárek. No, výborně. Právě. Já jsem si tak nejistá. Byl to takovej major v jednom krásném dlouhém seriálu, mělo to asi 280 dílů. Seman. A když někdo hodně a opravdu skoro naprosto veškeré věci ví, tak je to? Vědec. A je to dět. Tři vlasy na hlavě. Vše věda. No, bez toho posledního. Vše věd. Ano, skvěle, 47 sekund. Chlapec, který ještě nikdy neměl s žádnou dámou nic. Prosím, homosexuál. Ženský. Není to. Neměl a přesto je na ženský. No, mladej. Mladej. Pana. Panic. Ano, výborně. No a z panice se jednou může stát také otec, to znamená... Kdo? No. Milý. Tatínek. Ano. No, a když mu nasadí jeho žena tohle, tak je potom... Paroháč. Výborně. No ale už je konec, děkuju. Díky. Jak jste říkala, Naděje, tam před chvilinkou, že... No takže kdo nemá... Počkej, poslouchejte královnu. Česká. Já jsem z toho pochopila, že kdo nemá damu, je homosexuál. Milen, damu nebo Danu? Ne, jdeme dál, tak Milena a Ferda, prosím, teď. Ach jo. Božena Němcová psala... Babičku. Ale ne, celkově romány tedy, no. Spisovatelka. Ne, obsahově, co tedy? Romány. No a romány. Něco jiného, no pro děti, po... Pohádky. No, prosím, jednu musím, jedna. No a hlavní postavou taková hierarchie, ne, pod královnou. Princezna. No. No a taková jezdí na koštěti v těch pohádkách. Ježibaba. Ne, ještě jinak, ona kouzla. Čarodějnice. To jsem já. Ne, de facto. Takový lidový nápoj na tři písmena, no. Rum. Alkoholik. Rum! No, hlavní postava Václav Čtvrtek, pohádky, a začíná to tím nápojem. Cipísek a tak hlavní... Rumcajs. No. No, když tancuje, ta osoba se jmenuje... A. Valčík. Ne, to je Rostě Valčík. Tanečník. Ale, tak, no. Pravdě. Jak bych to řekl, takový vzadu otvor. Slušně prdel. A anální. Ve filmu to je napsaný vždycky nakonec, jako na... End. Slušně, ne. End. Ne, lékaři říkají tady... No. Konec. Ohon. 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 Konečník, proč ne? A zaskočili. Ničemu nerozumím. Takže Milenka a Míra.
Jdeme, teď. Závod je lehkoatletický, ten, kdo utíká, je... Běžec. Ano. Jo. Ženská vodní, ale běhá za něčím jiným. Ne. Má to stejný základ. Co? Ona. Lehká taková. Děvka? Ale má to stejný základ jako ten první. Utíká. Taky. Utíká. Počkej, jak se jim říká? Běžka, to je blbost. No, ale to by Běžka je hezký, ale je to blíž. Já si spojím už jenom na sprostý. Ne. Pojď dál. To tež, ale tvrdě. Zoura! Ano. To tež, ale tak jako... Po chodníku. Šlapka. Tak. Ježišmarja. Mám, ty jsi mě chytnou. Ischias. Meniskus. Koleno těm. Bolí to. Všude mám, na starý kolen. Vyrážku. Ne, bolí to vevnitř. Regma. No. Regma. Pohádka. Máje. Ne, pohádka o zimní. Království. Děda. Co? No, jdete na to, ne. Mrazí. Mrazí. Jak to máme? Tak, Aleši. Máš tam nějaký připomínky? Já nevím, to se nedá. Ne, no tak je to jasný, že jak si rozpustíme asi klan k Motry Ivy, která se přidá někam, kam ho dáme, Naďo. Já bych je přidala k těm slabším ještě, kteří jsou ještě slabší. No tak oni byli skvělí, oba dva, ale nicméně tam šoupneme jedničku k pětce, kdybyste byli tak laskaví. Jednička ano. K pětce, jo? Jinak by se něco umazávalo a snižovalo, ale v podstatě to na stavu nic nemění. Takže můžeme, paní Naděnko, můžeme kam? Já myslím, že dál. Nadí, hádáme, co? Obrázky. Výborně, takže jedeme. Prosím, první obrázek. Co to asi tam bude? Kdo to bude, nebo co to bude? Co to je prostě na tom obrázku, abyste uhodli? To je jasný. Co to? To jsou obrázky z Meteosatu. Tak to. Kdo ví, Mačka? Ano, ne, Milenko? Ne. Milenko, víte, co já to je? Já jsem myslela předtím obrázky z Meteosatu, to bude moje povolání, ale tak ne. Tak to ne. To bude napínavější tohle. Kam to jede? Nikam dobrý. Hele, Praha. Ano, Milenko. Zatím ještě. Vltava. Vltava, ne. Kam to jedo? Žába! Tak co, Milenko? Rosnička, žába. No je, ale není. Jani? Ještě ne. Skokan, ne, taky to není. Je to skokan možná, ale není to. Můžeme dál, jedeme dál. To jsem já. Cože? No, to jsem já. No, jsem. Dejme to do konce. Ty má krásné nohy. A tam budeme mít, budou hádat autora obrazu. Ano, takže autora obrazu. Tak, co? Jani? Vincent van Gogh. Ne, není to Gogh, ne. Autor. Dvojka. Jani, to co? To co ty říkáš? Jitka Zelenková, ale to je pravina. Ne, ale to tam bylo, ale. No já autor obrazu. Autor obrazu. Takže jdeme dál. Ještě změní se to trošku. Kdo to je? Pozor, my se domníváme společně se domníváme, že by to mohlo být Leonardo da Vinci. Není to. Jedeme dál.
Okay. Rembrandta. Není, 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 není. Auta. Ještě jedeme dál. Tak, prosím. On bude půjčit. A, už to víme. A, Jirko. No jistě, známý malíř německé renesance, Růžencová slavnost, no? No, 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 kdo? No, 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 Albrecht Dürer. No, správně, výborně, skvěle. Výborně. No, takže už jde soutěžit, ale nejvíc byl po dobré Jirce. No, to víš, jo. Tak, a teď si dáme třetí obrázek. Prosím vás, kdybyste si dali pozor a poznali některou z přítomných dam. Tady. Podle postavy. Podle třeba postavy, kdo pozná. Takhle se postavím. Jo? Tam na tom, ovšem, na těch obrázcích. Takže já bych poprosil o ten obrázek. Bo. To jsem celá já. Přihozívá. Jsou tam všechny tady. Pozor, pozor, pozor. Už to leze. Já to vím. No já si myslím, že to je Jana Pavlova. Podle čeho jsi to poznal? Ten prostředek, když se to vodí. Podle té koule v ruce, ne? Ukaž to. Tak už to zůstaneme teda takhle. No máš pravdu, je to Jana. Je to z toho časopisu. No je to Janička, ano. Jana Pavlová. Tadyhle. To je celá Jana. Tak skvělý, takže Aleši. Musíme rozpustit klan Mileny Dvorský, či ho převést někam jinam, takže klan. Naďu. Tak tentokrát to nechám na tobě. Na mě? Mm-hmm. No tak ať se posunou jenom tady k té trojce, hned vedle. Takže, abyste to neměli Milenka, daleko. Girkovic a Kytce, no a tak je to bezvadný, no a my jdeme na třetí kolo a to budou ty záhadné předměty. Tak Jani, Martinem, co to může být? Tak může to být dětská hračka zvaná O nejlepší skalp. Nebo myši zmar, past na hladovce. Nebo část počítače z ČOT 2 z Kurské oblasti. Nebo modlitební mlýnek Tibeťanů. A nebo předchůdce kadeřnického hřebenu. To nám přinesl do redakce neznámý dárce. To může být takže, i na přižvíkavce, ne? Dětská hračka zvaná O nejlepší skalp. Nebo myší zmar, past na hladovce. Hlodavce. On taky může být na hladovce, hlodavce. Část počítače z ČOT 2 z Kurské oblasti. Modlitevní mlýnek Tibeťanů, anebo předchůdce kadeřnického hřebenu. Tak. Ten mlýnek je to takový vrtivý celý. Ale takhle blbej mlýnek přece nemůžu se u tohle modlit. Počkej. Ježišmarja. To bude mít s tím hřebenem něco určitě. Já nevím, jestli musíš to říct. No počkej, ty děti by si tím chtěl skalpovat, jo ne, to nebyla. Dětská hračka. Ne, s tím si žádný nemůže hrát. Myši zmar. Počítače, co? Já říkám myši zmar. Myši zmar, máš pravdu. Ano, je to myši zmar, past na hlodavce. Já to převedu. Tady byl Sejra nebo nějaký masičko, ten hlodavec přišel a jak na to šáhlo, se sebou švihnul a spadl do vody. Tam byl kýbl pod tím, víš, a jak tady leto, tak pšt, už byl tam. To bych počal, když mám. Ne, vážně to. Já ti dám do ruky. Podívej se na to. Ty mi nevěříš, viď? Třeba bych se na to dalo hrát. Tak. Tak a máme tady další předmět. Tak tato žába slouží jako ozdobný dudlík pro zahradní trpaslíky, nebo jako zavlažovací zařízení do květináče, nebo jako žertovná diskrétní pomůcka zvaná kuňka, anebo malajský hudební nástroj brekwekwe, anebo krmítko větších ryb. To nám přinesla do studia přítelkyně pana režiséra. Nechce být jmenovaná. Takže ozdobný dudlík pro zahradní trpaslíky, zavlažovací zařízení do květináče, žertovná diskrétní pomůcka, zvaná kůlka. To poslední. Krmítko větších ryb. Ne, nebude. Ano, do kytek zavlažovací. Ale kůj tam teče. A kůj tam teče. No jo, to sákne. Ne, to sákne. To tady takovým tím hambičkem. Tak co? Tak co? Zavlažovací kanál. Je no máte pravdu, to zavlažovací zařízení do květináče. Právně. Díky. No,
A máme tady poslední. Martino, pojď. Šup, šup. Tak. Tak je to forma na výrobu. Šišek pro výkrm husí a kachen, nebo žertovných umělých psích výkalů, a nebo je to forma na výrobu čokoládových pochoutek bumbrlíček, a nebo je to forma na výrobu mexické verze čevapčiči, a nebo forma na výrobu domácích bylinných čípků. To je velký, velký čípek. To... Tak, šišky pro výkrm husí a kachen, na psí výkaly žertovný, forma žertovná. Ne, ne, forma, ano. Žertovná. Ty šišky pro ty husy. Šišky pro výkrm husí a kachen. Já bychom se přiklonili k těm husám. Ano, máte pravdu, je to tak, je to tak, je to správně. Je to forma na výrobu šišek, nebo na výrobu šišek, tak. Tak pojďte, tak, pojďte takhle. Takže máme dvě partičky. Jak to vypadá? Takže Jana, Martin, Mirek, Honza, Iva, Milena a v finále Jitka, Jirka, Milena, Ferda. Jdeme na to, jdeme do finále. Tak, přátelé, jedeme, máme tady finále. No, tentokrát vždycky tam máme jednu osobnost, musíme hádat s známou nebo světovou, ale tentokrát těch osobností tam bude víc. Takže kdo uhádne nejvíc těch osobností, je vítěz. Takže začne kdo? Jana? Milenka, Iva, tak prosím, řekněte si. C4. To je Basíková. Já nevím, to ví Aleš. Aleši, já vím, je to Bára Basíková? Ne, ne, není. Iva Šemuřilová, ta hlava. To už nemůžete dvakrát, jenom jednou. Řekněte si číselko. B3. Co? B3. B3, takže B3, B3, kdo tam asi bude? Co? Co? Partie, víte, kdo to je? Anglická. Co? Můžete říct i toho, jestli si myslíte, kdo je tam je dole, můžete říct, že to, kdo to je? Josefína. Ne, není to Josefína. Víte o tom? Víte, nevíte? Ne. Takže jdem dál. Jani, Jelenko. Iva bude. Já nevím. D4. D4, takže D4. No, kdo to je? Už to víte? To je moje hlava. To je hlava, je to tak? Ano, správně, takže první bod. Jitka říká A3, A3. Jaká bez pusy. Co? No, kdo to je? No, kdo to je? Víte? Jaká mlčenlivá. Víte? No, nevím. Nevíte, nevím. Jo? Tak jedeme dál. Jadí? Můžeme hádat tohle nebo ne? Můžete hádat. Milena Dvorská. Milena Dvorská, je to tak? Ano, výborně, ty jsi se poznala. Takže Jadí. C6. C6. Makačka. Chlapi, jsi taky ne, víte, nevíte, jdeme dál. B2. Co, kolik? B2. B2. No. Jana! Co? No, že jo, samozřejmě, to je pravda. Jdeme dál. B6. B jako B, B, B6. Kdo pak to nabě asi je? Co? To jsem já se sebou v náručí. Je to správně? Takže to Jelenka má pravdu, Jelenka Štejnasová. Aj, Milenko. D6. D6. D jako dýně. D6. No jo, je to ona, ano. No, takže to je ona, je to jasný. Milenko, kolik? B4. Co to? Peknot. Co to? Já nevím, Aleš, je to správně. B4. A podle čeho? Tady. Tady ne. Tady ne. Tak ne. Kdo jsem? Kdo jsou, kolik? B1. B1. No, tak... Paní šťastná, šťastný to je. Ano, je to za šťastný. A? A vedle co? Je... Co? Ne, to je Jitka Zelenková. Co to? Ano, to je Jitka Zelenková. No. A šťastný. Honza šťastný. Dobře, a můžeme my? Můžeme my. Už jste skončili? Jo, tak dobře, můžete Martin vy. Martin Zounar a Jitka Zelenková. Je to tak, Aleši? Jitka byla, ano. Martin. No výborně, je to správně. Takže jdeme dál ještě. Můžeme teďko říkat písmenko. Jdeme dál. Ještě dál. No, takže písmenko říkejte, no. No, kolik? A5 a 4. No to tady nebude určitě. A5, takže A5. Ano, no, tak Mineček, ano, vy si díte, samozřejmě, tak si řekněte. Třeba D1. To bych nepoznal. A4. A4.
A4. A vy, kdo bude? Pan Havlík. Kdo to? Pan Havlík. Pan Havlík, je to tak, Aleši? Je to tak, je to správně. Takže A6. A6. Tak teď to řekni. Ano, jsem to já. To ty, nový pan, je to Knot. Je to Knot. Je to Knot s Fousama. Takže jdeme dál. Ještě tam několik, máte šanci teď? A jelikož jich máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct a končíme. Můžeme to ukázat celý. Je to Goya, královská rodina, my jsme ji trošku pozměnili. No. Tak, výborně, díky, takže Aleši, kdo jich pohodl? Kdo jich pohodl nejvíc? Byl to samozřejmě pan Jany, ano. Byl to pan Jany, takže Jana, Jelenka, Iva, pojďte ke mně, jdete si pro prachy. Vy jste vyhráli, vy jste jich hovali nejvíc, pojďte ke kufru, pojďte všichni ke kufru. No, jistě. Ať to máme za sebou, ať už si můžeme dát taky to, že jo, skleničku. Holky, a teďko, schválně, zavřete oči. Všechny tři zavřete oči a šáhnete, ukážete všechny na tu jednotlivou, na ty jednotlivý. Nesmíte, až vám řeknu, teď otevřete, jo? Ukázat. Ukázat jako, zavřít oči a ukázat do kufru. Tak já otevřu. Zavřete oči. Zavírám. Je, počkejte, já to hned musím otevřít. Tak, neboj se, máte to zavřený, jo? Opravdu, jo? Tak, a šahejte dovnitř, tamhle. No, šup. Ještě dolů, no, šahejte. To jsou takový krásný malinký myšičky. Jsou pěkný, ne? No, tak. Skálová vidina. Tak, a to je všechno. No, tak trošku srandy jsme si užili, ne? Přátelé, tak to je protože všechno. To je zadarmo. Takže si já vám všem děkuju. Ještě tady máme krásný kufr. To je pro vás, holky. Pak se můžete najíst. Tady máte kufříček. Tak si vente, nebo se takhle. Tak se potom najíme, napijeme, takže přátelé, všechno krásný v novým roce, mějte se moc hezky, tady je šampáňo, budeme pít, já děkuju Mileně, druhý Milence, Janě Paulovi, Mirkovi, Nadě, já všem prostě, Jituli, Martinovi, já vám tady všem, pojď za mnou a já si jdu zahrát. Pánové, prosím, připravte se, madam. Dva, tři, a našel jsem kufr, tam dál za řekou, tam dál za řekou. Tam dále za řekou já našel jsem kufr, tam dále za řekou a tak teď kufr mám. A tak teď kufr mám, a teď kufr mám, kufr mám. A tak teď kufr mám, kufr mám, a tak si zaspívám. Já našel jsem dva kufry, tam dál za řekou, tam dál za řekou, tam dál za řekou, já jsem dva kufry, tam dál za řekou, a tak ten kufry mám, a tak ten kufry mám, kufry mám, tři kufry, kufry mám, a tak ten kufry mám, a tak si zaspívám.